Zdarec chuligáni, já jsem Hejty a vítám vás u dalších promo novinek na kanálu Birds of Play. Tentokrát je to Fantasy FC a loni tohle bylo hodně zajímavý promo, tak se dneska podíváme, jestli bude zajímavý i letos. No a protože ty karty v tomhle promo se můžou zase vylepšovat, tak se nejdřív podíváme na to, jak ty vylepšování fungují. Jak můžete krásně vidět za mnou, všechny karty můžou dostat až 4 upy. To se ale netýká nových hrdinů, který nám v tomhle promu vyšly. Pro první vylepšení těch karet potřebujete, aby útočníci nebo záložníci střelili nebo přihráli na jeden gól v jednom z dalších 4 ligových zápasů. Pro obránce tenhle up platí v případě udržení čistého konta v jednom z těch 4 zápasů. Pro další up musí hráči, ať už jsou to útočníci nebo obránci, zvítězit ve 2 z dalších 4 zápasů. Další up je za 3 vystoupení v dalších 4 zápasech a poslední up, to bude trošku oříšek, tak musí klub toho daného hráče vstřelit 11 gólů z těch dalších 4 zápasech v lize, takže tam si myslím, že málo která z těch karet sáhne po tomhle apu a bude to trošku sázka do loterie. Každopádně aspoň nějaký apy doufám, že tam z toho vyškrábneme, protože ty karty vypadají zajímavě, tak se na ně jdeme mrknout. Připadá mi, že tady je masakr dobrých karet, nebudeme se věnovat těm fialovým, což jsou hrdinové, který vypadají všichni, skoro všichni, fakt hodně dobře a hodně najetě, ty se zase nebudou zlepšovat, ale i tak tady máme hodně zajímavých karet, vzhledem k tomu, že můžou dostat až 4 upy, tak je to zatím 14 karet a budem to muset projet hodně rychle, protože si myslím, že tam je to hodně zajímavýho. Začneme u Antoana Griezmana, už takhle moc pěkná 91 karta, ten má těch karet letos požehnaně a myslím si, že ani tahle nebude vůbec špatná. Na začátku byl Griezmann hodně drahý, hodně sehrál. Rychlost nemá úplně v topu sice, ale střelba je skvělá. K tomu má skvělý přihrávky, nádherný dribbling. Vlastně ani tady ty staty nejsou špatný, má jumping a výskok. Sice síla 74 a myslím si, že to je úplně v pohodě. K tomu 5hvězdičkový skilly, 4hvězdičková slabší noha je v pohodě. Navíc nádherný playstyly, všichni známe jeho levačku, jeho finesu, kterou má i tady v plusu, a k tomu ještě technický dribbling, takže bomba, obloučky, přihrávky, tiki-taku, nadání, akrobaci a ještě k tomu trivelu v obyčejnou. Takže moc pěkný, no a jak vidíte, tak ta cena je brutální a kdyby tahle karta dostala jenom pár těch upů, tak to bude velký brutál a ten čtvrtý up, s tím bych úplně moc nepočítal, protože nevím, jaký má Atletico los, ale víme, že to není tým, který by byl úplně známý tím, že střílí hodně gólů, spíš je to defenzivní tým, takže tam by to museli být 3 góly každým z těch 4 zápasů a to si myslím, že bude těžký. Ale i tak ta karta je brutál. Z útoku se přesunem do obrany a tady máme Marquinhose z Paris Saint-Germain. Zase nádherná karta už takhle v základu. Paříž, tam si myslím, že je ve farmářský francouzský lize, že bude vévodit, takže nějaký upy přijdou a už takhle je to moc pěkný obránce. Rychlost je skvělá, má i solidní přihrávky, docela pěknou agilitu, samozřejmě zákroky se shadowem budou na maximu, solidní síla, výskoky i hlavičky, takže moc pěkný. Co se týká playstylu, tak má power header v kombinaci s obyčejným aerialem a s tím výskokem, takže ve vzduchu bude skvělej. Navíc plusovej anticipate, taky skvělej playstyle, ale má k tomu i intercept, takže zachycení přihrávek, bloky a dokonce ještě jockey, takže mu tam chybí jenom bruiser, jenom ten silovej playstyle z těch obranejch, jinak má vlastně všechny, ještě teda z kluzy koukám, ale najetá karta a je to vidět na té ceně zase a jestli dostane upy, tak to bude masakr. No a pak přicházíme na tuhle petelici, aby jsme nekončili s těma skvělýma kartama, protože tady máme kartu Ferlanda Mendyho, který má obávaný karty i v goldu, vždycky jeho karty jsou OP strašně dlouho, nevím proč tady má tolik dislikeů, ale podíváme se na to, rychlost má v základu skoro na maximu, možná ty dislikey jsou tam kvůli tomu, že se ho všichni budou bát, tak ho radši dislikujou, protože se jim to nelíbí, že ho nedostanou a budou hrát proti němu. Má i solidní přihrávky, příjemný dribbling na to, že to je obránce. Samozřejmě máme tam i mrštnější hráče, ale když přijdou ty upy, tak to bude brutál a můžeme očekávat, že Real Madrid asi pojede bomby. K tomu má navíc 4 skilly, 5hvězdičkou slabší nohu, no a solidní defenzivní staty, hlavně ty fyzický. Když mu dáte třeba Guardiana, který se na něm hodně hraje, tak je to brutální karta. A ještě koukneme na playstyly. Má quickstep, takže super, skluzy, taky fajn. Přesný přihrávky,
Bloky jsou taky dobrý, rapid, takže dribbling v rychlosti, to bude v kombinaci s tou agilitou určitě super, má nadání a má taky relentless baterku s tou staminou 96, takže ho nebudete muset střídat ani do prodloužení ve víkendovce. No, uf, tak tohle je karta teda, který se velice bojím. Až ji potkám proti sobě, masakr. První žena mezi těma dle kartama je Chloe Kelly z Manchesteru City. Je to pravý křídlo nebo pravý záložník. 93-93 rychlost, super. Má i solidní střelbu, finishing je menší, ale shot power je boží. K tomu krásný přihrávky, centry, fajnovej dribbling. Samozřejmě ta obrana není nic moc, ale i docela solidní fyzický staty, akorát to napadání je teda velmi slabý. Pěti hvězdičkou slabší nohu, což je super, a 4 hvězdičkový skilly. K tomu playstyly má prudký centry, ještě zase dribbling v rychlosti, takže taky super. Má i přímý kopy, to je taky fajn, technický dribbling, nadání mýho oblíbeného trickstra obyčejného a obyčejný quickstep, takže tohle bude zase super karta a s těma upama uf. Další najetá karta je Matthijs de Ligt z Bayernu Mnichov. Tady to bude trošku problémový možná s těma upama, protože Bayern zrovna není ve formě a Matthijs de Ligt moc nehraje, takže to se týká toho jeho nastupování. Nevím proč, teda z jakého důvodu nehraje a doufám, že hrát bude, ale s těma upama bych se tady toho trošku obával. Nicméně ta karta vypadá zase moc pěkně. Rychlost je poměrně v pohodě, i když už jsou tam rychlejší hráči teďka, ale není to letos tak brutální a myslím si, že tohle s tou úplně v pohodě dostačuje. Má i v pohodě přihrávky, agilita, nic moc, bude trošku takovej nemotornější, ale je to v pohodě, 64 úplně v klidu, dá se. Krásný zákroky, no a co se týče těch fyzických statů, tak je to super, akorát trošku slabší stamina. Playstyly, plusovej aerial a stínování, takže taky fajn, power shot, to moc nebudem potřebovat asi, ale má bruisera, takže silovýho, ještě je s tou sílou jako takovou super, bloky, centry, skluzy a technický dribbling, který asi taky zase úplně moc využívat nebudem. Ale jinak zase moc pěkná karta, akorát, jak říkám, otazník, co se týká těch upgradeů. Máme tady Jackieho Grealishe, který má zase zajímavou kartu, rychlost, není tady sprint speed úplně na maximum, ale v pohodě. Střelba dá se, ale není to taky úplně v topu, ale moc pěkný přihrávky, centry i přihrávky jako takový. Můžete ho hrát jako left winga nebo levýho záložníka. Má docela solidní dribbling, agilita teda není tak vysoko, ale ty dribblingový jiný čísla jsou v pohodě a nemá teda moc stílu, ale má solidní staminu. 4 hvězdičkový skilly, 4 hvězdičková slabší noha. Playstyle plus Trickster, který je moc fajn, k tomu hlavně super finesy, má dlouhý střely 88, takže je to určitě fajn. V obyčejný playstyly má řízný přihrávky, tiki-taku, zase rychlost driblingu, nadání, první dotek je taky fajn a poradí si pod tlakem. No, tady ta karta nevypadá třeba zatím tak solidně jako ty ostatní, ale zase, tady bych očekával, že Manchester City určitě bude dávat góly, bude vyhrávat, takže tam nějaký upy přijdou, akorát Grealish poslední dobou taky nehraje v základu, takže bych se trošku obával těch upů za to, že nastoupí v těch zápasech a že dá góla nebo přihrávku. Je tady taky Iago Aspas, ta karta není moc hodnotná, nemá moc akcelerace, jak tak koukám, střelba docela solidní, ale taky to na útočníka není tolik, přihrávky docela solidní, moc pěkný dribbling, akorát ten balanc je trošku slabší, tady je to takový, není úplně moc silný, ale má docela solidní staminu a moc pěkný jumping, 4 hvězdičkový skilly, 4 hvězdičková slabší noha, playstyle má přihrávky do běhu, takže to je jako fajn, ale u útočníka bych asi viděl nějaký jiný stat jako lepší. Má ale obyčejný finesy, obloučky, přímáky, technický dribbling, první dotek, quickstep, trivelu, takže to jsou všechno fajn playstyly. Hraje za Celtu Vigo, takže tady bych se trošku obával těch upgradeů zase, takže si myslím, že ta karta třeba se nemusí až tolik upgradeovat. Nevím zase, jak jsou tam na tom, co se týče losu a v jaký jsou formě, ale možná proč si ho nekoupit za tu cenu a třeba ho neskusit a počkat, jestli nějaký upgrade nedostane a pak by ta karta mohla být hodně zajímavá. Z italské ligy tady máme záložníka Hakana Çalhanoğlu, který může hrát jako CM-ko, CDM-ko, CAM-ko, takže super na linkovačku. Co se týká národnosti, tak je to trošku problém, je to Turek a hraje v Interu, jinak ale moc pěkný čísla, co se týká rychlosti, co se týká střelby, tak není to úplně taková síla, přihrávky docela hezký, asi bych to viděl spíš, když to vidím na to CM-ko, než CAM-ko, protože
ten dribbling je solidní, ale zase není tak najetej a ta střelba by mi tam na tom CAM-ku asi taky vadila. A jinak má docela solidní defenzivní staty a fyzický, nemá moc výskok, má pěknou staminu, síla teda jenom 64, to je taky docela málo. Napadání ale 89, to je pěkný. Viděl bych ho na nějaký takový ofenzivněji sladěný CM-ko. 4hvězdičkový skilly, 4hvězdičková slabší noha, playstyle má plusovou trivelu, což je fajn, finesy obyčejný přímáky, řízný přihrávky, zachycení balónu, technický dribbling, první dotek a relentless, takže s tou staminou bude taky neúnavnej, takže docela solidní karta a zase dá se předpokládat, že tady nějaký upy přijdou, protože Inter není vůbec špatný. Další ženu tady máme Amel Majžry za 193 tisíc, takže to není tolik, ale ta karta nevypadá zase vůbec špatně. Myslím si, že Lyon na tom není blbě, co se týká toho ženského fotbalu a francouzská, takže docela v pohodě na linkovačku. Rychlost takhle v základu docela solidní, pěkný positioning, pěkný finishing. Můžete jí hrát na CM-ku, CAM-ku a levým křídle. K tomu má i solidní přihrávky, ty dlouhý jsou teda slabší, ale má pěkný crossing, takže na to křídlo docela fajn, akorát teda jsou tady slabší ty longshoty, jinak ten zbytek není úplně marnej. Moc hezký dribbling, krásný dribbling a má docela i dobrý čísla, co se týká obrany, takže to je taky hezký a je sice slabší fyzicky, ale jinak ani tohle není špatný, takže myslím si, že s těma apama potom může zahrát téměř na všech z těch pozic, co tady má a vypadá to docela pěkně. U CAM-ka bych se bál trošku těch nízkých dlouhých přihrávek, spíš bych to viděl na to křídlo, ale nejlépe asi nějaký ofenzivní CM-ko, má 5hvězdičkový skilly a 4hvězdičkovou slabší nohu, playstyle má technický dribbling, plusovej teda a poradí si otlakem a potom obyčejný má tiki-taku, řízný centry, nadání, trickstra, trivelu obyčejnou a akrobatik, takže zase docela pěkně vypadá ta karta a myslím si, že když přijdou nějaký upy, tak bude hodně najetá. Karta, na kterou jsem byl zvědavý, je taky Ibrahima Konaté, měl docela solidní goldovou kartu na začátku, je to hodně silný hráč, ta karta byla fakt fajn, má slabší akceleraci, ale pěkný sprint speed, Liverpool je rozjetej, takže tady se dají očekávat určitě nějaký upy. Má i pěkný přihrávky, agilitu na to, jak je velký, tak má docela pěknou i ten dribbling jako celkově, takže v tomhle to bude v pohodě. Moc hezký zase defenzivní staty, obzvlášť ty zákroky. Staminu teda 69, tak to je dost blbý. Teď tak koukám, to je docela takový nepříjemný, protože ta karta jinak vypadá dost dobře. Má fajn napadání, skvělou sílu, jumping není tolik, ale jako je to v pohodě, ale ta stamina to teda bolí. Koukneme ještě na playstyly, tak ono to nebude vadit. On má Relentless Plus, takže sice mu bude docházet síla na konci poločasu, ale zase se mu pak doplní, takže to je docela v pohodě a má k tomu plusovýho bruisera, což s tou sílou je super a má tady taky zase přesný přihrávky, má tady stínování, má obyčejný bloky, obyčejný skluzy, obyčejný dribbling běhu, první dotyk a vzdušnou nadvládu, takže i krásný playstyly. Tahle karta bude zase najetá a myslím si, že by mohl jít na nějakých 89-90 klidně. Je tady taky Nahuel Molina z Atletika Madrid, který má moc pěknou rychlost na pravýho beka nebo pravýho záložníka. Tam bych ho asi tolik neviděl, spíš to bude klasicky ten back. Docela v pohodě přihrávky, když ty dlouhý jsou slabší, jakž tak v pohodě dribbling, ale docela pěkný obraný čísla, akorát teda ta síla je dost nízko, i když stamina pěkná, jumping solidní a napadání, ale síla 69 je docela málo. Má ale pěkný playstyly, má tady zase stínování, má tady bloky, má tady předvídání, má skluzy, má dribbling v rychlosti, má pod tlakem a má relentless, takže zase na tu staminu a plusový centry, takže to je taky pěkný. Jediný, co tam je slabší, ta síla, ale myslím si, že když mu dáte třeba anchor, tak to nebude tak špatný a možná, že tam přijde i nějaký up. Z italské ligy tady máme pravýho záložníka nebo pravý křídlo Matea Politana, 4hvězdičkový skilly, 4hvězdičkový weak foot, solidní rychlost, ta střelba není jako bídná, kdybyste mu dali třeba Huntera, protože přihrávky jsou docela v pohodě, tam nebudete muset přidávat nic a má moc pěkný dribbling, agilita 94, docela pěkný ten dribbling celkově, je teda dost slaboučkej, síla jenom 60, tak to je hodně málo, ale má staminu a napadání, to je docela fajn. Co
se týká Neapole, tak ta úplně momentálně není ve formě, takže bych se obával zase těch upů trošku. Má pěkný playstyle, má trivelu plusovou, to se bude určitě hodit, finesy obyčejný, přihrávky do běhu, řízný přihrávky, prudký centry, technický dribbling, první dotek, trickstra a má tady ještě tu staminu, relentless, takže to bude taky dobrý. A kdyby přišly nějaký upy, tak ta karta bude určitě super. Takže jo, za mě je docela fajnový promo, je tam spoustu topových karet. No komu z nás zase padnou, že jo, známe to. Ale i z těch karet, které třeba nejsou tak vysoko, tak některý by mohli dostat ty upy a pak by se to dalo moc pěkně hrát, takže já musím říct, že tohle promo se mi dost líbí a uvidíme. Samozřejmě, co se týká těch upgradeů, tak je to taková sázka do loterie. Týmy, který mají formu, a nebo naopak můžou překvapit třeba týmy, od kterých se to tolik neočekává. Takže já bych zatím ty karty, ani třeba ty nižší, když vám padnou, kromě třeba těch úplných posledních dvou, tak bych je nevyhazoval do SBCček a ještě bych počkal a zkusil, jestli náhodou nedostanou nějaký upgrade. Každopádně to je za mě za dnešek všechno. Nezapomeňte se přihlásit na náš novej Discord easports24.cz.sk, kde budete dostávat pravidelné informace, pravidelné novinky, jak od nás, tak od botů. Můžete se tam bavit s lidma, můžete pokecat o týmech, takže odkaz najdete tady dole pod tím videem, tak se tam nezapomeňte přidat, nezapomeňte na náš TikTok, na náš Instagram, na náš Twitch a samozřejmě na like a odběr. Díky moc, že nás sledujete, mějte se krásně a uvidíme se zase brzy na nějakým streamu nebo u dalšího videa. Peace!